Zdravíte a vítám se další Robloxy s Vendou. Juuus. A dneska tady máme Escape a budeme tady utíkat od Willy Wonky. A Venda nám prej chtěl něco říct, tak jsem zvědavá, co z něj vyleze. Ne, jenom jsem chtěl vysvětlit, jakože, že to v podstatě jakože Willy Wonka jako není. Ale tamhle vidíš před náma, máme takového pana chlapečka. Mr. Nebo... Beast. Ano, Mr. Beast, to je youtuber. Aha. A prosím tě, on asi před dvěma týdnama vytvořil reálnou továrnu na čokolády. Podle toho filmu Karlíka továrna na čokoládu. Vevnitř to vypadá úplně totálně totožně, prostě jak v tom filmu. Mají tam i čokoládovou řeku a všechno možný, je to fakt šílený. I vodopád, která načekává, dělá čokoládu vzdušnější, nebo jak to tam říká. A mám takovej dojem, že dokonce jak tam máš právě i jakoby tu zahradu, tak jakoby on tam taky myslím, že udělal právě všechno jako z lízátek a takhle prostě. Je to prostě úplně totálně dělaný podle toho filmu. No a právě my z tohohle bychom právě dneska měli jako utíkat a on nás teď jakoby vítá. Vítá. Jinak máme tady Iris a opět tady má nový skin, moc mega hezký. Jinak máme teďka slevu na e-shopu takhle před začátkem prázdnin. Kdyby někdo měl zájem, tak se to můžete kouknout, máte to v popisku videa. Radikál už asi taky vítá, koukej, by se utíkají dveře. Když tomu přijdeš. Tak tam jdem. Tak jo. Yeah. Ta hustý. To fakt vypadá jako má čokoládovna. Jo, a už já ho nevidím. Čokoládovna, what the fuck. No však to je čokoládovna, ne? Já nevím, asi jako jo. Že jako vytváří čokoládu. No tak jasný, to beru. A kam asi máme jako jít? Tady, hele, on se schovává, on je tady vzadu. Spíš tady, spíš usnul bych řekl. No on tady jakože, když se ho dotkneš, tak on ti řekne, a našla jsi mě. Vidím. A kam máme pokračovat? Právě že nevím, on teďko říkal, že pojďme se, on nás portnul. Jaha. Skočíme do vody, tak ne, do čokolády jsem chtěla říct. Čuč na to. Jo, to je tahleta lokace. On tam totiž udělal úplně kompletně jednu celou lokaci, která má být jakože jenom s marshmallow. Což je... Právě tohleto, což ty ne, že ne, ale trošku to spíš vypadá jako psychiatrická léčebna, ale nevadí. Tak víte, jak to máte, ty úplně polustrovaný vlastně všechno, strop, cokoliv, abyste si nemohli nic udělat. Oh, tak tohle vypadá cool. Vím už teď, že mi to nepůjde. No, ale Radika taky spadl, tak je dobrý. Kitka tady máme, MMky, Snickersku, tu jsem teďka nedávno někde měla. Počkej, já normálně mám vylez nahoru a ty můžu zmáčknout něco, já jsem něco zmáčkl. Dobře, tak jdu na druhou stranu. Dobře. Něco já si počkám, zmáčknul? Počkám na vás, no protože ty tam zmáčkneš jako tlačítko, že jsi to vylezla a tím to odcvakneš a je to hotový, jako víš. A ono ti to portne totiž dál, no takže což já jsem nevěděl, já jsem myslel, že třeba, já nevím, vám to tam zajede a že to muset dělat znova, jo třeba. Mám to. Oh, super. Zase tak dlouho mi to netrvalo, což je divný. To má poser. A Radikál už dostává se nevím, tady je, tak jako co? Mačkám teda ten čudlík a teda jsme jdeme dál. A Coca-Cola, okay. This is the world's largest bottle of Coke. Climb up and jump inside. Ano, je to teda největší Coca-Cola na světě. A tu tam teda taky měl, což je úplně šílený. Kde? No v tom videjku, já ti ho pak ukážu. OK, tak to se pak budu muset trošku skulturnit a musím to vidět. Samozřejmě nevím proč, ale teďka mám celkem chuť na Coca-Colu, upřímně, jo? A Maki, já ji tady mám. Já ne, mám pivo. A víš ty co? Já budu na tebe hodnej a dám ti Coca-Colu Zero. Je, my jsme ji ani nedodali tvý sestře. Ne, já jsem si pak říkal, že já to radši vypiju, protože už to tady načatý, tak je to takový blbý, dám já teď to načatý, že jo? No abyste pochopili, teďka je novinka Coca-Cola Zero s citrónem, tak jsme si říkali, jo, když tam je ten citrón, tak to možná bude dobrý, vlastně, abyste byli jako líp na míru, tak Coca-Cola Zero tak nám absolutně nechutná, jak prostě fakt taková hnusná. A tak jsme to chtěli zkusit a ono nakonec jako to je hnusný furt, že jo, i když tam je ten citrón. Jako, má to jináčí trošku chuť, to se přiznám, má to jináčí trošku chuť než jako klasická, ale furt to není ono, no, prostě my bychom radši smaky klasickou kolu s příchutí citrónu. Ano, a bohužel ne, bohužel je to zero.
To teďka mi přijde, že tenhle ten rok, jakoby léto, je strašný trend brát jakoby z pití cukr, abyste nechápali tak blbě, jo, Coca-Cola Zero už je dlouho. Ano, je dlouho. Teďka se bavím o mým pivu. Jste pochopili, nepiju pivo jako pivo, ale piju Birella, jo. To je prostě takový babský pivo, taková šťávička. A na dnešní rok udělali novinku bez cukru, mojí oblíbenou prostě. Ona je hnusná jak prdel, jo. Takže fakt, ne, není to nic příjemného, je to fakt hnusný. Ale bohužel ještě tady mám dvě plechovky, takže to musím vypít. Ne, jestli tak. No, jinak já nevím, no, jim chci říct, že jestli se ti náhodou nelíbí ta textura té Coca-Coly, mi se to strašně líbí. No, jako je zajímavá a mě by zajímalo, co to jako je furt do, jako co to furt jde jako ze spoda nahoru, co to je? Nejsou to náhodou bublinky uvolněný, nevím, nebo ale něco víš to, takovýho? No, tak, ale ne, to je vepředu, tady nevím, co je. Jinak víš to, že máš úplně červený hápka? Jo, ty taky, koukám. Je to trošku divný, no. Ale jinak, prosím tě, nedotkni se toho, protože ty se toho jenom dotkneš a jdeš úplně na začátek tady tohohle sedího obíčka, jo. Aha, takže já jsem umřel, víš. O, proč jsi umřela? Neumřela. Já ti tady mám, že jsi se rozpadla. Jo, já se tam mám i Radikala, i vás dva. Dobře, tak já jdu dolů. Tady máme bublinky? Jo! Hustý. Máš skočit skrz ty bublinky. O, to je nice. Jo. Já teďka čekám na vás. Proč mám level 5, stage 5? Nevím. Jestli teďka chcípnu, tak vlogo, tak já to nechci dělat od začátku a už jste tady, já vás tady nevidím. Mě to ukázal, Maki, proč jsi na 5 a my jsme na 10? No právě říkám. Zkus dát reset charakter. Nebudu dávat reset, co když chcípnu? No tak to musíš doběhnout. Ne, protože... já se budu snažit, abych neumřela. Dobře. To je můj dnešní cíl, snažit se o to, abych neumřela a čekám, kdy se to posere. Ty už jsi na něčem, kde už jsi byla, nebo něčem novým? Ne, se to teďka novým a já vás tady nevidím, jo, třeba. Už to je divný, má, vypadá to jako kdyby nás to hodilo prostě o 5 stagí dál, já nevím proč, ale. Já jsem tady u nějakých marshmallownů nebo něco takového, takový ty bonbonky. Ježišmarja, hroznový cukr, máte to tady taky. Počkej, Maki, uděláme to jednoduše. Hoď mi to na Discord a já ti řeknu. Maki, no to je začátek toho, kde jsi ty umřela. Ty jsi tam umřela na féra, on ti to spavnulo znova, ty tady jsi byla před chvilkou. Jo, já nevím. A proč jsem umřela? Mluvili jsme o té Coca-Cole a ty to běžíš znova, nepamatuješ si to. Nevím, proč jsi umřela. Prostě jsi se asi dotkla těch bublinek, nebo nevím. Ale já jsem viděla i Radikala se rozpad. Tak je to divný. Ale vidíš, nevím. Že mám furt... Teďka jsem fakt oficiálně jako umřela. A Radikala tady taky nemám, jo, pro info. Radikala taky nevím, kde je. Co s tím obíčkem je, boha, proč je to rozbitý? Ale level 6, teda stage 6, už se to odkliklo něco. Jo, ono je možný, že jsi nějak třeba nesebral checkpoint. No ale jak ho mám sebrat, když tady žádný není, 7. No, vidíš, jakože předtím, že jsi tam měla tu 5, víš, takže ti to asi nezapočítalo. No to jo, ale přišlo mi divný, že najednou jste všichni umřeli, třeba i teďka je, mami, sorry, teďka ti to nevezmu. Ne. Tak asi budu muset, chvíli. Už se teda blížím do cíle, už jsem level 8, vidíte tady, prostě mám Radikala, jo, že tady umřel, prostě tady je rozpadlej. No ale on má právě, že je na stage číslo 9, takže on je tady, jakože, přímo na tom. Jsem na level 9, no jasně, ale já ho tam furt mám jako mrtvýho, chápeš? Tak je divnej. To je právě fakt divný. A už jsi tady s náma, paráda. No Radikala taky najednou. WTF? Já ho nevidím. Je přímo přede mnou. Já ho nevidím. Já teď koukám na ten tvůj stream a ty tam fakt ho nemáš, ale já ho tady mám přímo přede mnou. Radikal, dobře. Ty tu nejsi. Nevadí, ale máme si vybrat správný dort. A už jo, tady se rozpad, viděli jste to, tam se objevil. Jo, hele, máme si vybrat správný. Proč umřel? Nevím. Tak, tudy. Iris nám to krásně udělá. A ještě jednu. Skvělý. Ano. Ne, já jsem dement. To už víme dávno, bych řekla, jo? Žádná novinka. Mařeno. Jinak, čekáte furt na takovou tu chvíli, kdy se jako leknete nebo něco?
Tohle to není hororový. Aha, já myslela, že jo. Sakra, jsem o tom Ježíš, ty jsi vážně myslela, že... Škoda, nevadí. Vilimonka bude teďka, hororový. Jo. Jsme teďka na tom drakovi, nebo on to, ona to vypadá jako drak, jo, budeme tomu tak říkat. I když tady je to červený, tam je to myslím, že fialový, pokud se dobře pamatuju. Je to červený, Maki. Fakt je to červený? Já se jdu zkrát podívat. Je to takový růžovo-fialový to je, červený to není 100%. Když má, počkej, co se teďko dají děje, já tady mám do hlavy Gordona. Nás někdo chce sežrat? To je Gordon Ramsay, takový ten slavný kuchař. Ok. Nevím, proč nás chtěl sežrat, ale nicméně já teďko to tady nacházím. Charlie and the Chocolate Factory. Ta loď je skoro až růžová, Maki, jo? Hodně světle červená. Říkám růžovo-fialová. Fialová ne, spíš jakože do růžový, ale něco mezi růžovou a červenou. Rozhodně červená tam nebudem. Ale prosím tě. Ne. Znáte to, kdy holky a kluci se hádají, jestli to je zelený nebo modrý, tak to jsme měli teďka nedávno taky. A tohle je růžová, když už. Ne. To useklo hlavu v ruce. To je proč já furt chcípám na těch vařičích, co to je tohle? Vždyť tam je pak nějaký, já nevím, jak olej, kdyby z toho prskal nebo něco takového. No, prostě vařič, no. Ježíš, má furt chcípám, jak se přes to mám dostat? Čekaj. Ale tam nic ani není, a prostě... Ježíši. Ale teď už stojí jenom, jo? Teď už asi umřel a stojí, ale přešel ty nože. Aha. Můžeš je přeskočit? Ne. Musím čekat, jo? Jo. Ježiši, to je potrava. Dobře, no, tak tady ty nožíky už můžu, ne? No, ty samozřejmě. No, tady je to rychlý. Moc rychlý. To je rychlý. Jo, Ježíš Maria. Ujdeš venoušku. No, já že co je rychlý, já už jsem to pak viděl, no, nevadí. Já dobrý mezi těma kostma, takhle se vyhybat, mám to. A je vtipný, že já tady mám přímo vedle sebe zase mrtvou Iris. Jo, já ji tady třeba nemám vůbec. Prostě co s tím je, já nevím, to je fakt divný. Nevím. Je to fakt divný. Kryska, tady krysku. To je ta z toho Cheese Escapeu. Jo, pravda, ale akorát teďka nedělá takový ten hrozný důpad, že tady je. Jo. Pokud jste to neviděli, tak se kouknete Quendovi na kanál Robloxovej, hráli jsme jak jedničku, tak i dvojku, ta vyšla nedávno. Sice já ji nedohrála, ale mega moc mě to bavilo, takže doufám, že dodělají i trojku třeba jednou do budoucna. Pokud teda nějak to story bude dávat smysl, no. No jasný, teďka máme najít asi pravou cestu. Asi jo, Iris píše, že to jsou backrooms. Ale v podstatě jako jo, jenom takový jako, no divný stěny, no. Jo, já si vyberu cestu za Vaškem a ono jako... Stále nic, no, já vím. No, já jsem měla jít jo, sama za sebe. Ale, nic takovýho. No jo. Tudy? Možná tudy? Ne. Šla si asi správně. Nebo já nevím. Já jsem fakt zmatený. Ještě k tomu, že mám to, že mám ten tvůj stream. ŽVTF, kam máme jít? Já nevím. Tak tady mám to. Našel jsem to, jo přesně tam. Přesně tam běž. Ok. Je dobrý, že tě můžu navigovat. Jo, je pravda, asi to budem dělat častěji. Teda, jak u který hry? No u obíčka, nebo nějakýho escapeu, no. No jasný. Uj, taková zelená hrusná. Blh. A zase tady ta krysa. Ano, radioaktivní voda to je. A hambáček? Je. A nebo radioaktivní krysa nebo radioaktivní hambáč? Já bych řekla, že ta ryba už bude tak ryba. Ryba, dobrá no. Myš bude, nebo krysa, vlastně to není myš, krysa, tak už bude asi taky radioaktivní. Nebo něco určitě v ní bude, bujářit třeba druhá hlava, nebo třetí ocas. Na 100%. Nebo tak něco. A okay, takže jdeme teda... Jako jsem snovejch, kdy mají ryby 10 očí. My jsme byli v kanálu celou dobu a tak jsme se dostali sem nahoru. Ježiš. My jsme do ní skákali, sice nechápu, proč jsme to nepřebrodili skrz to umyvadlo, kam jsme vlastně skočili. Vlastně my jsme šli jak do umyvadla dolů a zároveň jsme vylezli nahoru, sice ale nevím, jakou trubkou jsme vylezli, když jsme tam tudy vlezli tou trubkou. Jinak tohle je dost divný předmět na skákání.
Jako jo, no, když chceš přes to přeskakovat, jo, přes lžíci, to je fakt divný, no. Ježiš, já jsem ale mu vskočil na pánvičku. Proč jsme na začátku? Je, my jsme na konci. As a reward, you get to keep the factory. A, počkej, takže my od něj dostáváme 500 000 dolarů. A, jo, počkej, my si můžeš rozhodnout. Chceš radši 500 000 dolarů, nebo si nechat továrnu? Továrnu. Tak ty dej továrnu a uvidíš, co se stane. Jasně, koukám, že máš kontrakt. Dej acep. A jsem so zraje, co se stane. Factor, I wish you the best of lucky. Thanks for playing. Okay, a já dám sell, jo. Ano, získám ano. 500 000, tady mám přímo šek. Tady mám přímo napsaný, že to patří mně. Jo? Congratulations. Nice. Já mám taky, že thanks for playing, nic víc, jenom, že jsem prostě dostal peníze. Ano. A mě to rovnou portuje. My ty peníze se tady najednou droply. Úplně totálně všude, mám prachy jenom, až se mi to laguje. Okej, mě to teďka potlo úplně někam do řeči. Koukám. Okej, nevadí. Já jsem myslela, že jsme to tady mohli ukončit, doufám, že se vám to líbilo, trošku fail s tím, že tam moc nefungovaly ty checkpointy. Ale nevadí, jo, třeba to se prostě stává, že jo, no nic. Doufám, že se uvidíme do čtvrtka, my snad najdeme něco pro mě, to mě celkem bavilo. Mějte se krásně a čus. Čus.